Dobrý den, vítejte u nového podcastu, kde se s mými hosty bavíme o zajímavých AI implementacích z hlediska zákaznické komunikace. Dneska tady mám japonistu, skvělého občasného automechanika a hlavně skvělého AI obchodníka Ondru Pola. Vítej, Ondro. Ahoj, díky za pozvání. Dnešním tématem je vlastně téma, který je pro nás oba hodně blízké, si trofnu říct, a to je, jak pomoci obchodníkům s lídováním pomocí AI. Tím, že vlastně každý tým řeší podle mě, aby měl co nejvíc a samozřejmě nejvíc kvalitních lídů, tak si myslím, že se má smysl pobavit o dvou věcech. Jak mít co nejvíc lidů a jak je efektivně zpracovávat. To znamená, když se bavím o tom, že chci jako obchodní manažer nebo i obchodník ičař, to je úplně jedno, si zajistit co největší počet lídů, tak jak mě vlastně AI může v tomto ohledu pomoci? Tak AI samozřejmě dokáže pomoci různými způsoby. Jedním z nich je, že on sám, řekněme, může zjišťovat zájem zákazníků o specifické produkty nebo služby, které nabízím. Můžu mít nějakou už databázi lidí, co třeba předtím o to projevili zájem, ale nakonec to nějakého důvodu nedopadlo. Tak ten AI systém jako takový dokáže vzít všechny ty kontakty z té databáze, provolat to způsobem, že dobrý den, jsem asistent této a této společnosti, volám ohledně toho, že před nějakou dobou jsme byli v kontaktu ohledně tady toho produktu nebo služby a chci se zeptat, jestli byste o to třeba případně znovu neměli zájem, nebo může to i navrhnout třeba nějaké novinky, že před nějakou dobou jsme rozšířili portfolio našich služeb nebo produktů v rámci tady toho, měli byste zájem si o tom poslechnout a tímto způsobem zajišťovat zájem už i těch předchozích, řekněme, zákazníků nebo skoro zákazníků, co měli o to zájem. Proč bych tohleto ale měl dělat AI-kem? Není přece tohleto práce obchodníků a potažmo marketingu? To sice ano, ale ze vlastní zkušenosti vím, že obchodník i marketing má spoustu různé práce a obvolávání kontaktu jako takových je extrémně časově náročný. Takže pak už by ten člověk nestíhal, řekněme, rozjednané obchody na to, aby mohl uzavřít a tím pádem zvýšit si MRR nebo revenue a tak. Takže v dnešní době ten, kdo neautomatizuje takové rutinní tásky nebo časově náročné tásky, tak už si myslím, že trošku bojuje s tím, co stíhá a nestíhá. Napadá mě zase asi do škálování, protože dovedu si představit, že zákazník, který je, dejme tomu, aktivní, jsme s ním, nechci, že v denní komunikaci, ale často s ním komunikujeme, tak tady asi není potřeba na to využívat AI, ale pak jsou, já je vždycky označuji jako slípři, ty zákazníci, který vlastně nemají téměř jako nulový kontakt, anebo jsou, že využili tu službu před časem, ale už ji jako nevyužívají, tak tady mě třeba připadá perfektní použití AI, protože dost často tam plýtvám energii naprosto zbytečně, což u toho obchodníka je drahý, ale u AI mě to zase tak nevadí. Ano, přesně tak. Jako, je to, jak jsem zmínil předtím, o tom, že ten systém i u stávajících klientů dokáže nabízet novinky, představovat vlastně, co se událo řekněme, za posledního půl roku, čtvrt roku, záleží na tom, v jaké frekvenci se rozšiřují ty služby. A tím pádem i udržovat ten kontakt se stávajícími klienty, aby oni měli pocit, že se o ně dále staráme a že to nebylo vyloženě jenom o tom, hele, prodali jsme to, hotovo, můžeme si utřít ruce a jdeme dál. Tady jsme se teďka bavili o nějakém, dejme tomu, navolávání klientů z databáze, ale pak jsou klienti, kteří se sami ozvou například přes nějaký lídovací formulář na webu, tak je tam dobré zapojit AI, nebo když už projevil zájem, tak je lepší to dát na obchodníka? No, tady zrovna můžu říct z vlastní zkušenosti, že i tady je dobré zapojit AI, protože firmy často mají právě tyhle formuláře na webu, které pak směřují na obchodní zástupce, případně na marketing, ale opět se narážíme na to, že třeba ti obchodní zástupci nemají v ten moment, kdy přijde ten lead čas, můžou být na služební cestě, můžou někde být na schůzce s klientem a tím pádem nedokáží rychle reagovat na tu poptávku od zákazníka. Pokud se AI systém, v tomto případě tedy nejspíše voicebot,
nasadí na tyto poptávkové formuláře, tak tam můžeme dát, že 15 minut, půl hodiny po tom, co zákazník vyplní formulář, tak mu ten AI systém zavolá, může zjistit více informací, co vlastně potřebujeme k tomu, abychom mu mohli dát tu nabídku finanční tomu zákazníkovi. Může se doptat na cokoliv dalšího by bylo potřeba a říct, že teďka to převezme náš kolega, který vás během pár hodin kontaktuje s personalizovanou nabídkou. Já si velice dobře pamatuju scény z call centra, kdy jsme vlastně měli od klientů jasný service level, že při vyplnění ledového formuláře se musí do 15 minut volat, jinak klesá ta schopnost nákupu zákazníka, takže pak jsme se bavili o tom, že jsme zavolali za 18,5 a vlastně jsme měli jako nesplněný service level. Zase to AI jako nám asi zaručí, že to vždycky proběhne do 15 minut. Jo. Každopádně mám záhodnou otázku. Dejme tomu, že to vyplním ve 2 ráno, ten lead. Tak co, to AI jako mě má zavolat, nemá zavolat, co s tím? No, vždycky to záleží na tom, jakým způsobem to nastaví ta daná společnost, třeba co nabízí za služby, co nabízí za produkty. Pokud to je něco, co opravdu spěchá, co se může řešit i v noci, tak samozřejmě může to zavolat i v noci, ale u většině firm by se to nastavilo tak, že ten systém třeba začne volat od 9 nebo od 8 ráno. OK, super. Když se bavíme vlastně o lídování, tak myslím si, že hodně zákazníků dneska ještě očekává, že když ho někdo kontaktuje, tak je to člověk. Tak první téma, co mě napadá, tak jsou vlastně hlasy. Což asi na tu první dobrou nejvíce ovlivňuje, jestli ten zákazník se cítí dobře nebo špatně. Tak jaké vlastně dneska máme možnosti z hlediska hlasu? No, tady opět, jak myslím už předtím říkal, tak ta technologie pokročila velmi kupředu i v těch hlasech samotných. Dříve existovaly jenom 2 hlasy. Dá se říct, že Vlasta a Antonín se nazývali. Byli od společnosti Microsoft a znali je úplně všichni, protože tyhle hlasy se nasazovaly úplně všude. Bylo to u operátorů, v e-shopech, dá se říct, že kamkoliv, kdokoliv zavolal a bylo tam IVR nebo nějaký virtuální asistent, tak tam zazněl buď to Vlasta nebo Tonda a nebyly moc příjemní. Byly to robotické hlasy, ale v současné době jsou k dispozici, dá se říct, že hlasy, které i mají emoce, jsou velmi lidské a často ani není rozpoznat, vlastně, že se jedná o toho virtuálního asistenta. Takže to zní extrémně realisticky. Můžu si i já namluvit svoje vlastní hlasy? Ano, je to možné. Super. Pojďme teďka možná k objemu, protože vlastně dosud jsme neříkali, jestli to zvládne desítky, stovky nebo tisíce, tak co to zvládne? Dá se říct, že to zvládne skoro cokoliv, protože už máme zkušenosti s klienty, kde se obvolávalo jenom pár kontaktů za hodinu, ale máme i zkušenosti s klienty, kde jsme doslova obvolávali 10 000 kontaktů v rámci hodin. A i některý klienti dosáhli i do skoro 0,5 až 1 milionu hovorů za měsíc. Je tam nějaké omezení, třeba z hlediska ne té technologie, ale třeba z hlediska operátora, že začne blokovat ty hovory při určitém počtu? Tohleto omezení je to vždycky jenom o tom nastavení, abychom viděli, když společnost vyvíjí ty voiceboty, tak má samozřejmě nějaké systémové omezení, ale pokud máme od klienta informace, že budeme volat takovéto a takovéto objemy, tak samozřejmě ten systém se dá naškálovat tím způsobem, aby dokázal odbavovat toto množství, co potřebuje ten klient. Super. Tím pádem další otázka logicky je reporting, protože ať už u malého počtu, ale možná spíš u toho velkého objemu dat, tak jak vlastně ohlídám, jestli mě to funguje dobře, jestli mě z toho lezou ty čísla, které by měly z toho líst a možná co to nejvíc ovlivňuje, ten dobrý výsledek. Toto všechno dá se říct, že souvisí dohromady s jednou zásadní věcí, což je nastavení toho dialogu. Co ten voicebot říká. Pokud vezmeme takový jeden extrém, že pokud to je voicebot nastavený stylem, že má extrémně dlouhý monolog,
Jakmile klient zvedne telefon, voicebot začne dlouho mluvit, nenechá vlastně, nemá tam žádné dotazy, nemá tam žádnou interakci s tím klientem, tak hnedka se bavíme o voicebotu asistentovi, který není moc úspěšný. Není tam ta konverze těch lídů a nikdo nechce poslouchat někoho, jak má minutový monolog. Takže ten dialog toho voicebota je extrémně důležitý. Je nejlepší ho nastavit tím způsobem, že angažuje, nebo dá se říci, že toho volajícího, komu volá, tak ho zapojí do toho hovoru. Z začátku se může představit, zeptat se ho, jestli teďka je v pořádku, že se o tom budeme bavit, zeptat se ho na nějaké dotazy, co rozmluví toho zákazníka prakticky. A tím se už zvyšuje ta konverze, protože jakmile mluvíme s tím zákazníkem a on nám odpovídá, tak hnedka už víme, že jen tak třeba nestratíme jeho zájem a můžeme dál pokračovat v tom hovoru. A v rámci toho hovoru, tak pokud už máme takhle nastavený ten dialog, tak my můžeme sledovat, jak daleko se dostane ten zákazník v rámci toho dialogu a vidíme, jestli to bylo úspěšné nebo úspěšné a pak to můžeme mít samozřejmě dotazy v tom dialogu jako chtěli byste být propojeni s naším obchodním zástupcem nebo s operátorem, který vám třeba řekne více informací a to už je potom úspěšný lead, jakmile ten zákazník řekne ano, že chce být propojený. To znamená, že dokážu tím AIkem vlastně měřit jednotlivé fáze toho hovoru a měřit si tu úspěšnost, jak to prochází do té další fáze toho hovoru a dokážu i nějakým způsobem teda měřit například, jaký argument zákazníci nejčastěji říkají. Dejme tomu, je to moc drahý, nechci to. Přesně tak. Každá společnost, která se věnuje nějakému tomu lídování, tak zná tu situaci, kdy zavolá zákazníkovi a ten řekne, že teď nemůžu, zavolejte později. Tak v tom případě nastavím ten systém, že to rozpozná tento dotaz a nastaví ten hovor, že to zavolá opět za hodinu nebo zítra. Nebo další argument je, že nemám zájem. Tak v tom případě neřekneme OK, tak s Bohem, ale nastavíme to tak, že ten voicebot se ptá, proč nemáte zájem, zjišťuje vlastně další ty informace, opět se rozmluví toho člověka. Takže na každý argument dá se říci, že dokážeme nastavit nějakou reakci a tím pádem opět i z člověka, který řekl, že ne, že teďka nemá zájem, tak můžeme udělat člověka, který řekne, tak jako to zní zajímavě, tak pojďme se to pobavit. Já se přiznám, že jsem vždycky největší problém u juniorních obchodníků měl v tom, že když jsem se zeptal, proč to nevyšlo, tak vlastně buď to pokrčili ramenama, anebo říkali cenu, ale když jsem si ty hovory poslechnul, tak jsem zjistil, že 8x z 10 řekli vlastně úplně něco jiného, než byla cena, což si myslím, že té firmě poskytuje za prvý daleko lepší přehled, ale za druhý možnost s tím něco dělat. Jo, protože dost často nemusíme mít správně nastavený ať už pricing nebo ten produkt, ale bez těch dat a té zpětné vazby od zákazníků jsme vlastně svým způsobem slepí. Takže chtěl jsem říct, že ten robot vlastně dělá operátorskou práci, ale troufnu si říct, že dělá tu 100% operátorskou práci a dává nám vlastně ty podklady, na základě kterých můžeme efektivně vyhodnocovat jednotlivé kampaně, protože například v úzovkách chci to, ale netrefili jste mě v dobrém období, je extrémně cenná informace a když od toho BDR, který to prostě volá a třeba mu na tom úplně tak jako nezáleží, tak to informace nedostanu. Dostává se firma do nějaký stagnace a já v tady tom vidím ohromný plusy. Je tak. Asi poslední věc, která je spojená s tím procesem jako takovým, tak je dobře, zase zjistím nějaké informace, dejme tomu, že zákazník má zájem se například jako sejít a teď jaký mám možnosti, co s tím můžu dělat vlastně s tou informací, tak pošlu to někomu na e-mail nebo co? Tak v momentě, kdy ten voicebot zjistí zájem toho zákazníka, že se chce sejít, tak samozřejmě nenastavujeme to způsobem, že ten asistent řekne, no super, tak budeme se těšit a hotovo. Ale dále se bavíme s tím člověkem, zeptáme se ho, kdyby se vám to hodilo, co takhle třeba tento pátek, dopoledne, odpoledne, zeptat se ho na specifické datum, čas, kdyby chtěl, aby byl kontaktován. A pak ten voicebot může říct, super, tak já hnedka to zarezervuju v kalendáři kolegy a on vám pošle pozvánku do
kalendáře na váš e-mail, vzhledem k tomu, že vyplnil teda formulář na webu, nebo máme ty údaje, takže dokáže poslat i ten e-mail tomu zákazníkovi, kde i ten voicebot po hovoru pošle to, že tomu zákazníkovi samotnému může poslat informaci. Bavili jsme se spolu o tomto, domluvili jsme se na tom, že schůzka bude toto datum a tento čas. Když jsme u té schůzky, dokáže ji i v kalendáři zablokovat tomu obchodníkovi? Dokáže. Ono to dokáže. Dá se říci, že poměrně často, když se bavím s klienty, tak to, co zmíním, je, že pokud máme API, tak se dokážeme napojit na cokoliv a to platí i o kalendáři. Takže ten voicebot dokáže být napojený na různé kalendáře, může to být Google kalendář, může to být nějaký specifický klientský systém, co mají pro správu schůzek, dá se říct, že skoro cokoliv, co má schopnosti přes API. A on potom v rámci toho kalendáře i zjišťuje dostupné termíny, takže dokáže říct tomu klientovi, když zákazník řekne, hele, příští den v pátek se mi to moc nehodí dopoledne, to tam zrovna něco mám, tak ten voicebot, to jsem teďka trošku obrátil, že obchodník třeba ten pátek dopoledne tam nemá čas, tak voicebot řekne, zrovna tento pátek, tak to náš zástupce bohužel tam má plno, co kdybyste řekl na odpoledne 1 hodina ten pátek. Protože tam samozřejmě můžeme nastavit, ať už automaticky nabídne nejbližší možný termín k tomu, co řekl ten zákazník. Takže zase je tam nějaký troubleshooting základní, není to jenom mám, nemám volno. Přesně tak. Okay. Vždycky je tam nějaký ten fallback na to, abychom vlastně nepřišli o toho klienta, o ten lead. Super. Když se to shrneme, tak vlastně už jsme dokázali, dejme tomu zavolat na nějaký studený lead, ohřát ho, domluvit schůzku, dát ho do kalendáře a jsou tam ještě nějaké další AI nástroje, které nám můžou pomoct, aby v úzovkách dopadla schůzka a pak samozřejmě to nejdůležitější dopadl ten deal jako takový. No, tak já bych řekl, že lidi jsou zapomnětliví, takže v momentě, kdy ten voicebot je asistent, rezervuje schůzku v tom kalendáři, tak samozřejmě jak ten zákazník, tak i ten zástupce, obchodník dostane upozornění, že mám to tady v kalendáři, ale i ten voicebot se může nastavit způsobem, že třeba místo toho, aby zavolal zákazníkovi, tak může zavolat i obchodníkovi 1-2 hodiny před schůzkou, že teďka máš schůzku tady s tímto a tady s tímto zákazníkem, toto je to téma, o co má zákazník zájem a úplně to stejné udělat i s tím zákazníkem, že zavolá tomu klientovi a řekne, že za 2 hodiny máte schůzku s naším obchodním zástupcem, stíháte to, všechno v pořádku, případně když řekne, že nestíhá, tak opět tam je ta možnost, že třeba tu schůzku domluví na nějaký jiný termín. Dobře, teď zase moje otázka. Firmy většinou odpoví na tohleto, jo, to my děláme e-mailem, jo, tady to upozornění. Tak když mu přece zašleme upozornění, pak mu ještě vyskočí reminder 10 minut prostě jako před schůzkou, tak proč bych tam měl ještě dávat nějakého voicebota, teď je to prostě jako drahý, tak schůzky a čas obchodníka jsou taky drahý. A každá firma asi ví, že ta otevřenost e-mailu, ten open rate není moc vysoký. Nejčastěji se to pohybuje někde mezi 20-30%, pokud to je teda v tom lepším případě. V tom horším případě to může být i o dost méně. Zatímco u voicebota, tak hovory v těchto případech se zvedávají někde mezi 80-90%. Jo, to je super a i tím, že můžu rovnou s tím voicebotem případně změnit termín té schůzky a zase informovat toho obchodníka, tak to si myslím, že je krásný uzavřený ekosystém. Nicméně dobře, schůzka proběhla, všechno vypadá jako dobře a teďka jsme u toho, že obchodník v ten moment je vlastně jako nabitej těma vědomostma, je spokojený s kvalitou toho jako lídu, ale pořád, jak ty říkáš, všichni zapomínají, tak je tam zase nějaký nástroj třeba pro toho obchodníka, aby jsme mu to zase ulehčili? Jo. Opět to může být buď to ten voicebot nebo chatbot, kdy řekněme, jel jsem na osobní schůzku ke klientovi. Schůzka skončila, trvala déle, než bylo domluveno, takže nemůžu mít nastaveného voicebota, co mi zavolá v minutu potom, co skončí schůzka. Takže já třeba zavolám aktivně po schůzce tomu virtuálnímu asistentovi a ten už ví, že
volám já jako obchodník, měl jsem teďka tu schůzku, je to napojeno na to interní CRM, takže je to napojeno i na ty informace o tom klientovi. A s tím voicebotem vlastně můžu vyplnit všechny údaje v tom CRM ohledně samotné schůzky. Sedím v autě, nemám po ruce notebook, nemůžu si to zapisovat, takže zavolám tomu voicebotovi a začnu vyplňovat to, co se vlastně událo během té schůzky, to, co jsem zjistil a dá se říct, že tam můžu nadiktovat všechny informace z té schůzky, které potřebuji k tomu, abych třeba poslal potom tu nabídku. A na nic potom nezapomenu. A bude to taková ta čistá transkripce, nebo to dokáže hodit přímo do nějakých custom fieldů? Tam se jako u všeho dokáže nastavit specifický dialog, kdy doptává se to na různé věci a ty odpovědi na ty dotazy to pak ukládá do specifických těch jako custom fieldů, do specifických polí pro tu danou řekněme, hodnotu nebo pro ten daný dotaz. No, co si budeme povídat u obchodníků, je zapisování do CRM velice častý problém, takže myslím, že velice dobrý nástroj. Jak teda, dejme tomu, od teďka by za tebe měla vypadat ta ideální kooperace obchodník a AI-ko? Co ty bys doporučil například mě, abych asistenty, nebo jaký asistenty využít a jaký ne? Tak já bych to asi pojal tím, že pojďme se podívat na ten obchodní proces. Bavíme se tady třeba o leadovacím systému s leady, co přichází z webu. Takže bych to nastavil tak, že jakmile přijde ten lead z webu, zavolá tomu leadu voicebot, vyzjistí ty potřebné informace, případně domluví schůzku. Před schůzkou připomene jak obchodníkovi, tak tomu zákazníkovi, že vlastně ta schůzka se vůbec odehrává. Potom po schůzce teda udělá ty záznamy v CRM, kde vyplní to ty informace, co nadiktuje ten obchodník, s tím, co se v rámci té schůzky udalo. Potom, řekněme, obchodník je u počítače, vidí ty informace, co vyplnil voicebot v CRM, na základě toho vytvoří nabídku pro toho klienta, pošle tu nabídku a hnedka v tom CRM může zakliknout políčko, že hele, nabídka poslána. A opět to může být napojeno s voicebotem, který druhý den potom, co se pošle ta nabídka, tak zavolá klientovi, zeptá se, přišla vám nabídka, bylo všechno v pořádku, máte k tomu nějaké dotazy, chtěl byste ještě něco vyzjistit u toho obchodníka a přihřívá to stále ten lead, tu oportunitu, aby ten kontakt se zákazníkem zůstal a tím pádem to pak i připomene tomu obchodníkovi, že hele, klient má ještě nějaké nesrovnalosti ohledně té nabídky, zavolej mu a ten obchodník pak na to hnedka reaguje a dokáže velmi rychle uzavřít ten obchod díky tomu. Takže kompletní meníčko, koukám. Kompletní menu. Dost často se říká, že aktivní telemarketing je víceméně mrtvej. Tak pojďme se teďka zase posunout, že ty jsi specialista na globál, tak pojďme se teďka posunout do zahraničí. Jak to funguje v zahraničí s tím aktivním navoláváním? Je to něco, co se ještě využívá, anebo české je v úzovkách poslední bašta tady té aktivity? Stále se to využívá. Já si myslím, že hodně lidí, i když se nepohybují vlastně v tomto sektoru toho telemarketingu, tak ví, že byla tady legislativa v tom, že není možné dělat vlastně takový ten cold calling. Není možné kontaktovat telefonní čísla, co jsou náhodně generované, dokud k tomu ten vlastník toho čísla vyloženě nedal souhlas. Tak to funguje ve většině evropských zemí, snad ve všech v rámci Evropské unie. Ale to neznamená, že se to neděje. Ve smyslu, že firmy mají ty souhlasy od zákazníků ke kontaktování. Ten zákazník třeba se mohl někde přihlásit k odběru newsletteru, mohl si někde něco koupit a hnedka už tam dává ten souhlas s marketingovým kontaktováním. Takže ty firmy stále mají poměrně velkou databázi zákazníků, kontaktů, který mohou nabízet tyhle ty produkty. Takže v rámci Evropské unie, v rámci zemí, které jsem měl zatím tu čest spravovat, tak stále se děje vlastně takový ten telemarketing, outbound cally. Ale jediný rozdíl je v tom, že neděje se to na náhodně generované kontakty, ale děje se to spíše na lidi, co projevili zájem o nějaký produkt.
Ať máme představu, vy mi zase nemůžeš říct název toho klienta, ale ať máme představu, v tuhletu chvíli řešíš nějaký projekt, který, dejme tomu, volá nějaké jako větší objemy, a teďka si vlastně to můžeme říct, nebo označit jako prodejního bota, jestli jo, tak jaký zhruba to jsou objemy měsíčně a možná jenom zase jaká je to vertikála, to by mohlo být zajímavý. Je to e-commerce, nečekaně. a ty objemy se tam pohybují, dá se říct, někde okolo 500 000 hovorů měsíčně. Tak to je super. Tak je vidět, že to má pořád smysl. A teďka se zpátky vrátíme k jedné otázce a je poslední. A budeme se trošičku střílet do vlastních řad. Tak řekli jsme si, co vlastně všechno AI jako zvládne. A do toho je zapojený obchodník, takže moje poslední otázka je, nahradí za 5 let AI více jak 70% agendy, kterou dneska dělá obchodník? Tady u toho myslím, že ne. Tady stále se jedná o takový specifický proces toho obchodu, kdy zákazník chce být přesvědčován, řekněme, a nechce být přesvědčován voicebotem nebo robotem. Řekněme. Takže v customer care jo, ale v obchodě prostě ne, protože tam jsme pořád důležitý, je to jasný. Myslím si, že ano. Výborně. Ondro, děkuju. To byla poslední otázka našeho dílu o lídování. Jinak všechny další informace můžete nalézt na našich webových stránkách www.coworkers.ai. Ondro, já děkuju moc, že jsi přišel, bylo to extrémně zajímavé povídání. Já taky děkuju za pozvání. A věřím, že buď to na LinkedInu nebo prostřednictvím webu ti přistanou nějaký nový opportunity, tak jsem moc rád, že jsi přišel, bylo to moc fajn. Díky za pozvání a budu se těšit případně na příště. Naschledanou.